Vedení města Mimoň se dlouhodobě snaží o zařazení města mezi obecní úřady obcí s rozšířenou působností. V této souvislosti město Mimoň navštívila náměstkyně ministra vnitra magistra Jana Vildumecová. Měli jsme to štěstí, že nás tento týden navštívila náměstkyně ministra vnitra s tím, aby nás seznámila, jakým směrem se bude ubírat legislativa ve výkonu státní správy v České republice. V současné době vzniká nový tým, který vyhodnotí stávající stav. Tak v současné době ministerstvo vnitra zpracovává strategii veřejné správy. Jedna z úkolů je zmapovat současný stav v oblasti veřejné správy a nastavení modelu krajských úřadů, obcí s rozšířenou působností, pověřených obecních úřadů a obcí. Město Mimoň je pověřeným obecním úřadem, má 6800 obyvatel, ale spádově pod ně spadají obce, které mají v součtu okolo 17 000 obyvatel, což je velký počet a jistě řada občanů musí dojíždět několik desítek kilometrů k vyřízení agend v rámci výkonu státní správy. Což znamená, že dneska občané Mimoně si nemohou vyřídit agendy například občanský průkaz a jiné agendy, takže je nutné se určitě touto otázkou zabývat. Mým úkolem je zmapovat současný stav v celém území České republiky, nějakým způsobem ho vyhodnotit a potom se ho snažit na té politické scéně prosadit a je nutné si uvědomit, že dneska máme přenesenou působnost a samostatnou působnost a řada občanů nezná rozdíl mezi těmito dvěmi pojmy a chce na danou radnici si přijít, tu agendu vyřídit a prakticky vnímá, že i ten starosta je zodpovědný za to, že si tu agendu například nemůže vyřídit a musí jet několik desítek kilometrů, což určitě není dobře a měli bychom se tím zabývat. Zařazení mezi obce s rozšířenou působností přinese občanům zejména lepší dostupnost. Co to znamená? Je to výkon toho, že budeme oprávnění vydávat pasy, občanské průkazy, rybářské lístky a všechny tyto ty náležitosti, které normální občan vnímá a potřebuje ke svému všednímu životu. Pak jsou tady záležitosti, které se týkají památkové péče, to znamená, že bychom vydávali rozhodnutí jak pro sebe, tak pro okolní obce v našem regionu. Ale je to spousta jiných drobných aktivit, které nějakým způsobem to město povýší do určitého stupně a umožní zároveň občanům nejenom z místa toho města, ale i od toho okolí, aby nemuseli dojíždět za vyřizování této agendy mimo rámec, to znamená buď do Nového Boru, anebo do České Lípy. Součástí reformy by mohlo být i zkrácení termínů pro vydávání dokladů. Co se připravuje, ještě v tomto roce by to mělo spadnout i na pasy, což by bylo vůbec ideální. Sami moc dobře víte, že kolikrát vydání těchto dokladů trvá delší čas, protože ty jednotlivá místa jsou zahlcena. Může se vám povíc najít místo, že třeba zajedete, já nevím, do dalšího města v sousedství, kde bude zrovna volnic, anebo budete třeba někde na dovolené, tak si ten pas můžete nechat udělat tam. Takže to jsou takové první vlaštovky, které se v té legislativě objevují. Máme z toho velkou radost a myslím si, že pokud paní náměstkyně vytrvá ten pracovní zápal takový, jaký má, tak si můžeme jenom přát, že se možná hnou i ledy v tomhle případě. Vedení města Mimoň velmi usiluje o zařazení mezi takzvané ORP, nicméně ministerstvo problematiku musí řešit komplexně. Tak v současné době na ministerstvu vnitra vzniká odbor strategie veřejné správy, který se právě tímto má zabývat. Od 1. dubna tam nastupuje nový pan ředitel, který si má vytvořit tým, který by právě měl jedna z otázek je právě příspěvek na přenesenou působnost státní správy a vyhodnocení toho stávajícího modelu. O zařazení mezi ORP usiluje i mnoho dalších obcí.
Ano, jsou požadavky i od dalších měst a obcí, kteří by rádi se stali také obcí s rozšířenou působností. Především problémy jsou v prstenci okolo Prahy, kde ten nárůst počtu obyvatel je opravdu obrovský. Obce by v následujících týdnech měly předkládat ministerstvu své argumenty. Město mi jistě dneska předalo veškeré argumenty a údaje na to, abychom se touto otázkou zabývali, a samozřejmě budeme, protože já objíždím všechny regiony z celé České republiky a tak, jak jsem zmínila, nechci to řešit, že najednou my se rozhodneme, že jedno město nebude pověřený obecní úřad a bude obec s rozšířenou působností, ale je nutné to řešit v souvislosti s celým územím České republiky. Náměstkyně ministra vnitra Jana Vildumetzová pečlivě obcím naslouchá a osobně objíždí jednotlivé regiony. Na ministerstvu vnitra je zřízená pracovní skupina, takže pokud a bylo by dobré, aby se třeba zúčastňovali těch jednání a ty své poznatky, skutečnosti a argumenty tam předávali. Paní náměstkyně mě překvapila takovou tou zálitost, jak se k věci postavila, protože změna, tak to povýšit město do třetího stupně, je zálitostí změny zákonů, ale paní náměstkyně dokonce tady projevila takovou tu odvážnější verzi, že není proti tomu, aby si města řekli, jakou agendu chtějí vykonávat. To znamená, pokud chcete oni vydávat občanské průkazy, pojďme vám to umožnit. Byly to velice odvážné slova a byl bych rád, kdyby se to paní náměstkyni povedlo, protože je to záležitost, která není jednoduchá, a za celou tu dobu, co jsme na radnici tady, jsme zaznamenali několik náměstků, několik ředitelů odboru výkonu státní správy, který se tam ohřáli určitou chvíli a v podstatě se nic moc nevyřešilo. V paní náměstkyni vidím opravdu silnou osobnost, která ví, za čím jde, a je rozhodnutá pro to udělat maximum. Takže s tou mám velikánskou radost a takové ty informace, které nám poskytla, které jsou vyloženě horké ještě, protože byly nedávno schválené, je to, že v současné chvíli si můžete nechat zhotovit občanský průkaz v kterémkoliv městě třetího stupně, to znamená i mimo rámec Libereckého kraje. To znamená, když budete si chtít udělat občanský průkaz, já nevím, třeba v Jihočeském kraji, tak tam půjdete na ORPčko, které je pověřené, a můžete si ten občanský průkaz nechat udělat tam.